Pepíku, necháš toho. Necháš toho. Pepíko, Pepíko. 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 Nechej přitom ty. Se mi tam nepovede dát ten nos celý, tak to udělá ještě jednou. Haha. Pepíko. Pepíko. Aba. Štěpán přišel, víš? Aha, já si říkám, tam kouká. Pepíko. Necháš toho. Chytráku. Štěpí, pojď taky mlátit obličejem do vody, pojď. Pojď, Štěpánku.